No ale teďka pokračujeme dalším, možná někdo řekne ještě důležitějším programem a dnes bude odhalena pista našeho prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Ale to ještě má svůj čas, my ještě chvilku vydržíme. Teď tady stojím naproti Katce a Katka sebou přivezla vlastence z Jičína. Říkám to správně? Ano, říkáte to správně. My jsme se zadali dohromady po účasti na 16. Všesokolském sletě v Praze, kde jsme byli nabití tou atmosférou pospolitosti a oslavám z tého výročí republiky. A chtěli jsme sestavit skladbu z písní, které jsou nějakým způsobem milníky nebo historicky svázané právě se vznikem a s událostmi naší České republiky. Thank you.
Republika Česká. Tímto můžeme oslavy v Dolním Bousově na počest 100 let výročí České republiky definitivně zahájit, neboť po starostovi a paní starostové Dolního Bousova mezi nás zavítal sám prezident první České republiky Tomáš Garrigue Masaryk. Pane prezidente, přijměte od nás, prosím, starostu prezidente, vojáci, při vzniku našeho nového státu, navrátilci východní fronty, jsou připraveni k nastoupení k vašemu uvítání. Pane prezidente, mezi námi potomek Vlastimil Zelba z Dolního Bousova, nynější člen spolku Sich regiment Mladá Boleslav, jehož prastrýc, který se jménem na pomníku padlých v Horním Bousově, CK voják rakousko-uherské armády Karel Richter, narozen roku 1896, který hrdině padl v roce 1914 na východní frontě,
v boji proti cárskému Rusku. Vojáku, vystupte dva kroky vpřed. Za dlouhodobou a věrnou službu historii povyšujeme Vlastimila Zelbu do hodnosti Zugsvier. Pane prezidente, vítám vás v Dolním Bousově a nyní bychom se přemístili k odhalení bysty, vaší bysty na našem náměstí. Poprosil bych tady místní, aby nám udělali špalír. Než bychom odhalili bystu, tak mi dovolte, abych vám něco přečetl k tomuto významnému dnu, který si slavíme, nebo který slavíme v našem městě. A rád bych ještě požádal pana Doškáře, který ho vidím tamhle naproti mě, aby přistoupil k nám, jestli by bylo tak hodný. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, sešli jsme se zde dnes proto, abychom si připomněli sté výročí vzniku Československa. Jak všichni víte, stalo se tak 28. října 1918, kdy se vyhlásilo československého státu naplněný staleté služby, tužby českého národa po samostatnosti. Vznik Československa byl snadnou záležitostí. Především německé obyvatelstvo v pohraničí v českých zemí rezolutně odmítalo československý stát a na podzim roku 1918 si vytvořilo vlastní státečky. Na vzniku Československa se výraznou měrou podílel zahraniční odboj v čele s pozdějším prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem. Nesmíme ale zapomínat ani na domácí odboj, který vedl Karel Kramář, jehož příslušníci riskovali rovněž svoje životy. Za samostatnost našeho státu bojovali na mnoha bojištích první světové války také legionáři. Paradoxně tak měl tehdy ještě neexistující československý stát svoje vlastní vojsko. První legionářskou jednotkou na západní frontě byla známá rota Nazdar, která vznikla v roce 1914. V roce 1915 se zúčastnila tvrdých bojů v bitvě u Arasu, kde utrpěla těžké ztráty. Po roce 1948 se hrdinství legionářů přestalo připomínat. Komunistický režim jim totiž nemohl odpustit, že úspěšně bojovali také proti bolševickému Rusku. 28. říjen patří k našim nejdůležitějším státním svátkům. Připomínáme si jim nejen obnovenou národní svobodu, ale i hospodářskou a kulturní vyspělost prvorepublikového Československa, na kterou můžeme být právě hrdí. Vzorem nám může být také tehdejší vlastenectví mnohých Čechů a Slováků, kteří se s Masarykovskou republikou plně ztotožňují. Jako členové domácího i zahraničního protinacistického odboje neváhali za druhé světové války za republiku položit svůj život. Jejich smrt nebyla marná a díky nim skončila roku 1945 nacistická hrůzovláda a bylo obnoveno Československo. Žel idea Masarykovského Československa byla po roce 1948
vystřídána na několik desetiletí komunistickou diktaturou. Události 28. října 1918 a dnů následujících jsou významným milníkem českých i slovenských dějin. Desítky let snahy a národní sebeurčení Čechů a Slováků započaté již obrozenci na počátku 19. století se konečně dostali svého výsledku. Na vytvoření samostatného státu měla vliv jak první světová válka, která výrazně oslabila Rakousko-Uhersko, tak i vnitřní vývoj především v Čechách, kde se veřejnost i političní představitelé postupně přiklonili ke koncepci samostatné existence mimo Rakousko-Uhersko. Brzy po převratu 28. října bylo Československo uznáno za samostatný stát. 14. listopadu byl Tomáš Garrigue Masaryk, který v té době stále pobýval v zahraničí, zvolen prvním prezidentem samostatného Československa. Definitivně byla existence samostatného státu potvrzena na pařížské mírové konferenci v roce 1919. Odkaz první republiky si připomínáme i v našem městě. Máme náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, máme školu Tomáše Garrigua Masaryka a dnes naše náměstí bude zdobit i busta našeho prvního prezidenta. Doufejme, že již nikdy nepřijde doba, kdybychom si výročí, které znamená tolik pro naši novodobou historii, nemohli svobodně připomínat. A nyní bych poprosil a požádal pana prezidenta a pana Josefa Doškáře, aby společnými silami odholili toto krásné dílo, které bude zdobit naše náměstí. A jestli bych poprosil poté, nebo předtím, nechám to na panu Doškáře, o pár slov. Jsem do mého oboru a jsem organizován místní hodě regionářské, která se dala za úkol odhodit pomníky, které byly zničeny nacisty za války a pomníky, zejména TGM, které byly zničeny za minulého režimu. První pomník, který se nám podařil obnovit, byl pomník TGM Krumbachu, který vytvořil významný akademický sochař Josef Vojtík, který vystudoval v roce 1948 této obci. Při pátrání o autorovi jsme zjistili, že pan Vojtík je dávno otec, ale ještě podělší vnuci, kteří nám bezplatně ochotně zapůjčili model, dali svojení instalaci této bysty jak Krumbachu, tak Dolní Bohuslavě. Ještě jenom bezplatně, protože Vojtík je zvládl sochařů, kterému Tomáš Garrigue Masaryk stál modelem. Aby tedy nezdržoval, dílo Josefa Vojtíka k zveřejnění příčiny, když se poutoval. Přiznám se, že můj život zde byl formován od svého otce a životem naší rodiny v Dolní Bohuslavě. Podle mnoho pojmenů jsem zde prožil část svého života jako sedmá generace. Mnohem bylo, co se naučil číst, počítat, milovat Dolní Bohuslav a mimo svůj hlas.
Já nyní poprosím ještě pana prezidenta, aby řekl pár slov místním občanům. Děkuji. Dobrý den, vážení občané. Jsem poctěn za vaše vřelé přijetí a jsem rád, že se mohu s vámi zúčastnit oslav vzniku naší Československé republiky. Děkuji. Děkujeme za vaši pozornost. Při této příležitosti se rozhodlo vedení města a zastupitelstva města udělit čestné občanství panu Josefu Vynikalovi, který od roku 1990 do současné doby se velice zasloužil o rozvoj a myslím si velký rozvoj našeho města. A tímto bych ho chtěl
pozvat sem na pódium. Už ho vidím. Myslím si, že si zaslouží velký potlesk. Takže, milý Pepo, dovol mi, abych ti předal toto čestné občanství za tvoje zásluhy pro naše město a byl bych rád, kdyby si nám řekl i několik slov. Vážení spoluobčané, vážený pane starosta, jsem velice překvapen a samozřejmě potěšen tím, jaké uznání jsem za svoji práci pro Dolní Bohosov vykonal. Chci jenom říct tolik, že bez vaší podpory by se nám nikdy nepodařilo dokázat to, jak Dolní Bohosov v současné době vypadá. A taky vám chci poděkovat jako voličům za to, že jste museli občas tolerovat některé naše nedostatky. Děkuji všem kolegům zastupitelům, kteří od roku 1990 pro město pracovali. Děkuji personálu městského úřadu, který má na rozvoji města také své zásluhy. Přeji vám všem krásné odpoledne a Dolnímu Bohosovu přeji, aby vždy dokázal zkvétat tak, jak zkvétá díky tomu, jak si vybírá své zastupitele. Teď mám na mysli i současného pana starostu Miroslava Bočka. Děkuji vám. Tak dovolte, abych ještě jednou poděkoval panu Josefu Vynikalovi. Takže pro přítomné, teď se přemístíme zpátky na náměstí, udělá se špalír a volnou chůzí za kočárem přejdeme na místní hřbitov.
ráda bych vás všechny přizvala k zaspívání naší národní hymny a poté, když jsme byli československým státem, následně i slovenské. Takže prosím srdečně, nestyďte se a pojďte si zaspívat s námi. A pak prezentér. Vážení přítomní, sešli jsme se zde, abychom si připomněli 100 let od ukončení první světové války před rokem 1939, známá jako Velká válka. Sešli jsme se u památníku připomínající válečné oběti z let 1914 až 1918. Konflikt vyvolalo Rakousko-Uhersko a Německo. Válečný konflikt vyvolali tzv. Centrální mocnosti Rakousko-Uhersko a Německo, které spolu s Itálií tvořili trojspolek. Proti ním stály země dohody Francie, Rusko a Velká Británie. Itálie však po vypuknutí války vyhlásila neutralitu a nakonec vstoupila v roce 1915 do války na straně dohody. Centrálním mocnostem se posléze připojilo Bulharsko a Osmanská říše, k dohodě celá řada zemí, včetně USA. Velká válka vypukla 28. července 1914, kdy Rakousko-Uhersko, podporované Německem, vyhlásilo válku Srbsku. Záminkou se stal atentát na následníka rakouského trůnu Františka Ferdinanda de Este v bosenské metropoli Sarajevu. Jako první válečný konflikt v dějinách zasáhla první světová válka téměř celý svět. Bojovalo se ve třech světadílech, na všech světových mořích a konflikt, ve kterém zahynulo téměř 10 milionů vojáků a 8,5 milionu civilistů, postihl celkem 38 států. Počkáme. Válka začala, jak jsem už zmínil, v červenci 1914. Trvala 4,25 roku a jejím výsledkem bylo zcela nové rozložení sil v Evropě i ve světě. První světová válka skončila podpisem příměří 11. listopadu 1918. Jednání o příměří mezi Německem a dohodou se 11. listopadu v železničním vagóně v lese na stanici Redonès u Compiègne
sešly delegace vedené německým státním tajemníkem Matthiasem Elsbergerem a francouzským vrchním velitelem maršálem Ferdinandem Fochem. Ráno v 5 hodin 5 minut byl podepsán dokument, který stanovil, že od 11 hodin 11. listopadu 1918 zavládne na všech frontách příměří. Smlouva znamenala pro Německo územní ztráty, odebrání kolonií, dočasné obsazení Porýní, zákaz spojení s Rakouskem, přísná vojenská omezení a vysoké reparace. Válka zásadně změnila politické uspořádání Evropy. Rozpadly se staré monarchie, Rakousko-Uhersko, Osmanská říše, Rusko a Německo. A vznikla řada nových států. Československo, Maďarsko, Polsko, Rakousko či pozdější Jugoslávie. Válka přinesla nástup bolševiků v Rusku, do popředí se dostaly Spojené státy a postupně se začaly rozpadat koloniální říše. Výsledky války byly zakotveny ve Versailleském mírovém systému, který byl v letech 1919 až 1921 nadiktován poraženým zemím. Jenom pro připomenutí, jaké byly válečné ztráty. Ve válce zahynulo 18,5 milionu lidí, z toho téměř 10 milionů vojáků. Nejvíce mrtvých vojáků bylo z Německa, poté z Ruska, Francie a z Rakouska-Uherska. Na straně vítězné dohody bylo na 5,5 milionu mrtvých, na straně poražených přes 4 miliony. Zraněno bylo 21 milionů lidí. Poslední český legionář Alois Vocásek zemřel v roce 2003 ve věku 107 let. Ve válce se objevily též novinky z techniky, tanky, používaly se i samopaly, plamenomety, bombardéry nebo ponorky. Premiéru mělo i použití, bohužel, chemických zbraní. Němci u belgického města Ypres. Kromě zásadních ztrát na životech přinesl válečný požár i hluboký morální otřes a ekonomické zrujnování mnoha zemí. Celkové válečné ztráty na tehdejší dobu dosáhly neuvěřitelnou částku 338 miliard dolarů, z čehož na přímé vojenské výdaje připadlo celkem 200 miliard. Pod vlivem válečních hrůz vznikla Společnost národů, která měla předcházet válkám pomocí jednání. Avšak tento cíl se jí naplnit nepodařilo, protože již za 20 let se světem přehnala druhá světová válka, jejíž následky byly ještě ničivější. První světovou válkou prošly statisíce českých vojáků. Nejvíce v uniformách Rakousko-Uherské armády, na bojištích v Haliči, Polsku, Bělorusku, Ukrajině, Itálii, Srbsku a na Balkáně. Na 100 000 českých vojáků se nechalo přesvědčit, aby ze zajetí nebo exilu vstoupili do československých legií, aktivně se zúčastnili bojů na straně dohody za samostatný stát a přes hrozbu obvinění z velezrady a nejistý výsledek války. I těmto veteránům patří svátek 11. listopadu 1918, kdy bylo v kompaně podepsáno ukončení bojů první světové války. Zdejší pomník na našem hřbitově nechali postavit v roce 1919 místní sokolové. V roce 1995 byl pomník vandali poničen. V roce 2001 při podobné pietní akci byl sokol navrácen zpět na tento památník. Bohužel na pomníku nevydržel dlouho a neznámý zloděj jej zcizili. I proto dnes jsme se sešli, abychom opět navrátili sokola na své místo a doufáme, že zůstane na svém místě až na věky.
Při této pětní akci mi dovolte, abychom také společně odhalili pamětní desky, na kterých je vytesán jmenný seznam padlých rodáků ve Velké válce z Dolního Bousova. O navrácení a výrobu Sokola a pamětních desek se zasloužil akademický sochař Michal Moravec a jeho synové ze Smiřic. Děkuji. Bych požádal pana prezidenta a zástupce Sokolu. Máme tady jednoho sokolníka. Abychom odhalili sokolíka, bohužel vítr to vykonal za nás, takže sokol je odhalen. Ale teď bychom mohli odhalit pamětní desky, které byly nainstalovány tento týden. Byla jenom jedna, dobrý, pořádku. Nějaký foto? Takže já děkuju panu prezidentovi a zástupci Sokolské obce, že se navrátí na svoje místa. A nyní bych požádal o pásmo písní, opět dvou písní, jak mi tady říká paní sbor mistrině, pěvecký sbor Stojný. Oh,
neměl střílet přímo na člověka. Thank you.